still und ruhig spann. Ohne nur zu stocken, trat ein schöner junger Mann. Bei mir zum Rocken, lobte, was zu loben war. Sollte das was schaden, mein Blut gleiches Haar und er gleich erfahren. Ruhig war er nicht dabei, dieses nicht beim Alten. Géta, jenž meškal v Chebu, zajel jsem si tam. Byl jsem tam hostem advokáta Franka, jehož nejstarší syn bydlil ve studijním roce v Praze u mne. Příštího dne v 8 hodin jsem se vydal na cestu k Zlatému slunci, kde Géte po dobu svého pobytu obvykle bydlíval. Stísněn blížil jsem se ke dveřím a naslouchal, zda snad již někdo u Géta není. Nebylo nic slyšet, ani kroky. V místnosti panovalo nejhlubší ticho a přece jsem neměl odvahu zaklepat, poněvadž mi v hlavě vířilo nesmírné množství povídaček o Gétově povýšenosti a nepřívětivosti, což mne na chvíli odradilo. Konečně jsem si pomyslil, co se ti může stát. Vzmužil jsem se a nesměle zaklepal. Ozval se silný hlas. Posečkejte. Zůstal jsem stát přede dveřmi, očekávaje výsledek, na který jsem byl nyní ještě více zvědav. Netrvalo však dlouho, otevřely se dveře a vyšel mladý muž se slovy: pan tajný rada vás očekává. Goethe stál uprostřed pokoje v celé své básnické slávě. S úsměvem se omlouval a dodal, že se nacházel v životu nebezpečném postavení, v rukou holiče. Aniž by věděl, kdo jsem, byl nesmírně vlídný a vyvrátil tak všechny pomluvy, které se o něm tak hojně rozšiřovaly. Když jsem se mu později představil, byl dokonce srdečný, vyjádřil se o mém pojetí jeho básní výrazy, které se zde neodvažuji opakovat, abych opětně nevydráždil ješitné a omezené nadutce, kteří v pražských českých novinách a později také v Bohemii stejně prohlašovali moji autobiografii za vychloubavou a samolibou. Viděl jsem, že Goethe není oblečen a že snad má dopoledne ještě něco na práci. Proto jsem se poroučil, ale musel jsem mu slíbit, že ho navštívím odpoledne a zdržím se déle.